Опа! Так, кто будет бухать? Надо сначала все утаскивать. Я не наливаю. Ну, наливай. Саша, ты будешь? Ну что, выпьем за великий бренд. Припейме на нашу славную значку Урал. Урал. За великий мотоциклетный завод. На наши товарну на мотоцикле. Дай Бог не последний. Покуд Бог доволи, последний скленичка то není. Kdysi v Irbitu seděli všichni v sajdkárách, malí velcí. Na opačné straně země v Pekingu bylo zase celé město na kolech, tak nám říkali malý Peking, Peking motorek. Oni na svých kolech a my na motorkách. Taková byla tenkrát doba. Mám vám říct vtip? Děda s babičkou hrají na schovávanou. Nejprve babička schová flašku a když ji děda najde, schová se babička. Kamarádi, napijme se na naše město Irbit a na naši drahou továrnu. Aby nezanikla. Aby se jí dobře dařilo. Ředitel nám slíbil, že udělá všechno pro to, aby ji udržel, ale prozatím to vypadá, že chystá jenom další výpovědi. Uvidíme. Buďte zdraví. Na zdraví. Na zdraví. To je ale dobrá vodka. Rusko je silné. Ruská vláda taky. Každý víkend vyrážíme s kamarády na projížďky. Někdy ulovíme nějakou pěknou rybu. Jsme na motorkách v létě, v zimě, počasí nás nezastaví. Ať sněží.